Sezóna farmářských trhů se ve Valašském Meziříčí rozjela naplno. V pátek 21. května se na náměstí uskutečnil první z nich. Zájemci si mohli vybírat z nabídky domácích potravin, sýrů i rukodělných výrobků. Nadace Jonášek propagovala humanitární výstup na Lysou horu. Stále ale platil zákaz prodeje potravin k přímé konzumaci. Další farmářský trh plánuje radnice na pátek 4. června. V létě se farmářské trhy z důvodu stavebních prací na náměstí přesunou k zámku Žerotínů. Na základě uvolnění vládních opatření se ve Valašském Meziříčí znovu otevřela přírodní zahrada Poznání Valašského ekocentra Českého svazu ochránců přírody. Navštívit ji můžete v pracovní den do 15 hodin a první víkend v měsíci. V neděli 13. června se meziříčtí ochránci zapojí do celostátní akce Víkend otevřených zahrad. Pro zájemce jsou připraveny komentované prohlídky v 10, 11.30 a ve 13 hodin.